Svojetín je tradiční oblast pěstování chmele. A když sem dorazíte vlakem z Mostu nebo z Rakovníka na sklizeň, můžete si s místními v Chmelnici připít na zdraví. Ať se vám vaše možná nová usedlost líbí. Rodinný dům na návsi s fantastickou stodolou chrání z jihozápadu vzrostlé stromy, které na dvoře usedlosti dokreslují doslova pohádkovou atmosféru. Na pozemku jsou hned dva silné prameny a před vchodem do domu je studna s pitnou vodou. Samotná stavba je určena k celkové rekonstrukci. Interiéry vytápí kotel na tuhá paliva. V některých místnostech jsou původní dřevěné podlahy a podkroví nebylo skolaudováno. Lze je tedy brát spíše jako obytnou galerii. Představte si ale, že budete mít k dispozici až 215 metrů čtverečních podlahové plochy a k tomu připočítejte stodolu na ploše 183 metrů čtverečních s délkou 24 metrů. Nestačí vidět jen šíři možností, musíte pohlédnout výš, abyste pochopili. Hřeben stodoly ční do výše 10 metrů a vnitřní objem stavby tak představuje nedozírné prostory třeba na komerční využití, proto nestrácejte čas. Pokud chcete svůj život naplnit, tak přestaňte pivo pít a zkuste si tuhle usedlost upravit. Protože domov je jen jeden, je to vaše realita.